dnes vás naučíme čorovat, jako tam u nás na Cikánku. Takže dnes vás naučíme čorovat kola. Dívejte se pozorně. Kdo video Hele, zrovna jeden nějaký chlap. Pojďte sem, pane. Připravujte sportku. Já vám tu uklidím za tím kolo. Já totiž uklidím. Jdete na pivo. Já vám to musím zaplatit. Co jo? Děkuji. Dělej se. Nemám celý den na to pivo. Ježiši, Serno. Vyhráli jste totiž. Tak vám to dám. Pokaž mu. A teď můžem jít někam do černého obchodu a prodat ho za 2000 ženových. Meku! Tak, jste ukradl ještě něco, můj cikánský bratře. A z tohoto videa je to všechno. Ahoj. A helmu jsme ukradli taky.